Dobrý den, já se jmenuji Jan Terný a hraju Robinsona Crusoe v seriálu Robinson Crusoe. Je to vlastně normální průměrný člověk naší konzumní společnosti, jehož však manželka dovede na prvé šílenství a stupňuje se to až k několikanásobnému pokusu o vraždu, což tak aspoň vnímá Robinson. Samozřejmě to prožívá velice těžce a jelikož je odhodlaný a odvážný, tak se odmítá vzdát jen tak lehce a vydá se proti ní do boje, což však není tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. Jo, tak je mi nespravedlivý, to jsem si nezasloužil. Já jsem Igor, já jsem Pátka v seriálu Robinson Crusoe. Pátek je takovej flegmatik, kterého nic nerozhází. Já jsem rozvinul, jo, tady. Jo, jasně. Takový skvoter, protože pohrdá konzumní společností. Bydím tady sám, protože pohrdám konzumní společností. Počkej, to už je matematické. Robinson se s Pátkem tak nějak zblíží ve chvíli, kdy spolu povídají na skále. Já vím, jak vám je. Ne, to tam nevíte. Vy neznáte. Ale to je krásně. A ve chvíli, kdy vlastně Pátkovi a zároveň sobě obstará jídlo, tak v nich zaplane to přátelství. Takže s námi jdeme natočit nějaký vůbec spot, nebo seriál, nebo film. Přišel Libor, je to vlastně spot do soutěže Spas Cinemas. Řekl mi to, mně se to hodně líbilo, pak jsem se o tom zmínila před Jankem. Samozřejmě nadšení, tak jsme do toho pak šli všichni tři. To natáčení bylo v pohodě, byla sranda. Spolupracovali jsme spolu, to je výborně. Měřovali jsme na sebe, nebyla žádná napjatá atmosféra. Co se zeptal? Vrať to zpátky tu. Zvednout ruce, spadne zásobník, zvednout zásobník, podat zásobník, zvednout ruce. To nebylo tak špatný. Nebylo to tak špatný, že? Takže to znamená, že to bylo tak za 4, možná 3 minus. Ne. Tam je můj stín! Já jsem nebo vynahla tu pojistku. Říkej mi třeba Pátek, když seš Kruso, obyvatel tohoto kráteru. Já nejsem obyvatel toho. Na mým skutečným jménu by jsi vylámal zuby. Tak je rozdíl mezi zubama a jazykem, že? Jazyk. Skrze natáčení se nám se odehrála spousta zábavných scén. Točíme interiér. Počítač. No jasný, to je standardní vybavení každé normální. Co to je? Ne, počkej. Tam na hodu. Prostě tam. Tam nahoře je záchod a umyvadlo. Nahoře. Na chodbě. Ale to je tady konec. Já zabiju Pálka a zabiju tak sebe. Co bylo pro mě nejhorší? Bych pravdu řekl, asi pát ze skály, no, jako, u mě byla taková dušička. Když jsem viděl pod sebou tu díru, jako, jak jsem si říkal, že je trošku špatně ujede noha a skončím níž, než bych potřeboval. Budeš padat? Počkej, nepadej! Noha mi ujela samozřejmě, ale naštěstí ne moc, i tak jsem si pěkně rozmlátil o leň. No tak ale za úspěch se musí něco vytrpět. Ta scéna na konci, jak jsem brečel. Jsem musel zapojit všechny své emoce, abych se rozbrečel, ale nakonec to šlo. Největší problém byl s tím, že ta samotná verze toho seriálu má asi 8 minut, ale limit pro soutěž byl 5 minut, což nás stálo strašně moc sil a bylo to fakt velký adrenalin to zkrátit na těch 5 minut. Ale jsem ztratil zásobník. Přetáčení uprku před manželkou se Bůh ví kde vytratil zásobník z mojí pistole a hledali jsme ho. Celý den, celý zbytek natáčení. Vynašli jsme ho až teprve další den. Schopná maminka naší kameramanky. Ona šla ležet v trávě, přímo na tom uprostřed cesty, na tom nejvýdělnějším místě.
máme všichni tři takovou vizi, že to je světový trhák, že rozkoušíme Hollywood, jo, uspořádáme velký turné po celém světě a samozřejmě jdeme úplně cílevědomě a máme ambice až na Oscara z roku 2010. A vůbec nám to nedělá žádný problém, prostě jdeme do toho, jo, jsme odhodlaní, odvážní, stejně jako Robinson. A ten Oscar je náš prostě. Chlupatej mikrofon by tady chtěl. Lepší kameru by to chtěl, aby naše dílo bylo ještě kvalitnější, než teďka je. Vyšlo nám z toho to, co nám z toho vyšlo, já si myslím, že to je docela dobrý. Docela. Perfektní. Je to perfektní. Jo? A já si myslím, že jako ta scéna první je bezkonkurenční, jo? Je prostě nejlepší scénou, jakou jste by mohli vidět, takový úprk z lesa prostě. nikdo nedokáže se stříhat tak jako já, jo? Nikdo to nedokáže natočit tak jako já. Nikdo to nedokáže. Škoda, že to nestříhám já, protože to bych tam dal. Nikdo to nedokáže zahrát tak jako Janek a nikdo nás v tom nedokáže tak podporovat jako Libor. Ještě vzkaz fanouškům, co bychom vzkázali fanouškům? Jestli nevyhráme ten Xbox. Doufám, že se vám film bude líbit. Hlavně hlasujte, prosím vás, jo? Jestli nebudeme první, si pro vás dojdu.